jste byli kluci. Omlouváme se, kluci si chtěli dát pizzu, ale já jim to rozmlouval. Jseš hrozná krysa. Hele, on není krysa. To nebylo vhodné. Ne. Promiň, tati. Hele, kluci, kdybychom nebyli příšery, kterým se každý vyhýbá a mohli si dělat, co chceme. Co byste dělali? Chodil bych do školy. Možná bych měl holku. To určitě. Policie je zmatená z vlny zločinů, které spáchal Supermoucha. Nikdo ho nikdy neviděl. Pro? Protože zničil každýho, kdo ho kdy spatřil. Hustý. Ne, to není hustý. No, trošku jo. Čina, čit, čit. Zničíme Supermouchu a všichni nás přijmou. Čina, čit, čit, čit. Ne, Davy, jste malý želvičky. Nevěřím, že žijou další mutanti. Je čas, aby mutanti ovládli planetu. Již brzy. Nezastavíme ho, musíme to zkusit. Michelangelo, ty máš srdce. Donatello, ty máš moudrost. Rafaeli, ty máš odvahu. Leonardo, ty máš čest. Společně dokážete cokoliv na světě. Já mám bunda! Želvy Ninja, Mutanti chaos, brzy v kinech.